Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Jak už se podle názvu tohle videa mohli poznat, tak dneska se půjdeme podívat na novou lokaci, která nově byla přidána do Fortniteu, myslím, že ji přidali včera ráno, jestli se nemýlím, já tohle točím v neděli, nevím, kdy vy tohle uvidíte, snad co nejdřív, snad někdy v týdnu, každopádně půjdeme se asi na to rovnou vrhnout, ještě takhle budu moc rád, že dáte 700 lajků na tohle video, třeba pro nějaký další video, co zase vymyslím, uvidím. Každopádně to by bylo všechno. Ještě samozřejmě budu moc rád, když si mě hodíte do shopu. Pokud nemáte odběr, hodíte odběr se zvonečkem. Popřípadě nějaký komentář. Však už to znáte. A já si teda myslím, že rovnou se tady můžeme pustit sola a podívat se na to, jak vypadá ta nová lokace. Protože já jsem tam ještě ani jednou nebyl. Takže to bude docela zajímavý. Takže jdeme na to. OK, tak nakonec jsem zjistil, že už jsem tam asi byl, protože jsem si ji odhalil. Takže wow. Nová lokace jmenuje se teda Coral Castle, což by mělo být nějaký hrad z korálu, něco takovýho. Je to takováhle v podstatě jak by díra pomalu jak od meteoritu v zemi. Takže se tam půjdem podívat, hej, tady vidím, že asi nějaký barák. Jo, jdem tam. OK, autobus nám teda neletí úplně nejlíp, ale tak snad to nějak půjde. Je to teda, tam myslím, že byl ten velký vír dřív, myslím, že jo. Zároveň se odtopil i Shark, takže máme tady tři lokace docela hodně blízko sebe. Že uvidíme, kolik tam bude padat lidí. Jak říkám, že jsem ani jednou nebyl, že nevím, jestli tam padá hodně lidí. Už to je, že den nebo dva, to je ve hře, takže možná už tam tolik lidí padat nebude. Ještě když máme takovýhle autobus. Že uvidíme. Okay, tady vidím, že je jeden vír, což je dobrý. Tak padat budu asi sem doprostřed, padá sem někdo, někoho tady máme. Není tady někde čista? Tam nahoře, OK. Nice, tak na to mám perfektní landing. OK. Nevšiml jsem si, kam vůbec padali ti tejpci. OK, zní to, jak kdybych tady byl někde pod vodou. Takže je to takový chrám, vypadá to, někde jsem slyšel, že se prej říká, že to prej postavili ti fistikové, speciální. Nevím, co je na tom pravdy, můžete mi to napsat do komentářů. Tak, tak, tamhle vidím jednoho tejpka. Aha, tady se docela bugují ty korály. Hodím mu tam granáty, snad vyleze. A vypadá, že už vylezl. Vypadá, že si jde pro mě. Nádhera, to bychom měli, co měl, zlatou P90, paráda. Hej, vidím, že tady je reboot, tahle lokace nevypadá vůbec špatně. Měl nějaký sola na tria, dua, to nevím, kolik dává tohle, OK, jeden ten korál dává kolem 10 šutrů, to je docela dobrý. Já chtěl bych nějaký shieldy ovšem. Zatím mi přijde, že aspoň tady v tom hlavním chrámu je docela dost čestek, hej. Což si myslím, že je určitě dobrý. Každý chce mít hodně čestek. Tak. OK. Tady zajímavá hudba, fakt jak z Atlantidy nebo z ničeho. Tak, tady bude ještě, tady ještě jedna česta. Už je tady nějaký takovýhle. Oh. Aha, takže ty totemy, OK, 100 brickou za totem, to je docela dobrý. A slyším tady někde tejpka. A máme ho. A bohužel, bohužel tejpek zrovna zalezl tam, kam se nedá stavět. To je docela unlucky, GG. To, a každopádně ty totemy jsou hodně dobrý, hej. Ty totemy jsou super, protože 100 šutrů za jeden totem, s tím, že jsme v publiku. Myslím si, že tenhle šutr, tenhle totem, vám dá v arenách úplně na pohodu
150-200 šutrů by mohl dát. Ok, asi tady jsou nějaký challenge, protože pořád dostám XP. Tak, chtěl bych to tady co nejvíc projít. Voda už asi otíkat nebude na mapě, protože už je všude. Mně přijde, že odtekla úplně všude. Takže jsou zvědavé, jestli přidají teda ty auta nebo ne, jak všichni říkali. Tak, paráda. Ok, že tady je jeden velký chrám a pak jsou tady vždycky takovýhle malinký. Bylo by třeba cool, možná to tady někde je, pochybuju ale, kdyby tady byla třeba uprostřed nebo někde nějaká budova, nějaká malinka, kdyby třeba byly tři legendární chesty vedle sebe. To by bylo podle mě hustý. Čistě můj názor. Asi by sem teda padalo fakt hodně lidí, ale bylo by to nice, ok. Vidím tady, že je campfire, je tady i reboot. Čestek zatím dost. Shooteru tady je taky dost, 500 shooteru. A to ani se nějak nesoustředím na to těžení. Zajímá mě, kolik bude dávat tohle. Jo. Ok, takže tohle je v podstatě ten stejný shooter, co byl vevnitř, akorát to je větší. Tak na shooter je tahle lokace určitě dobrá. Aspoň když nebudu mít shooter, tak vím kam jít. Myslím si, že jsme to prošli tak všechno. Ještě tady jsou tady ty malinký věžičky. Takže tady je vždycky jeden takhle, tam na druhé straně, na týhle. A pak, ok, prosím, ok, co tohle je za zvuk? To asi žralok, co? Jo. Ok, vezmem loď. Zajímá mě, jestli budu moct vyjet toto. Jestli budu moct vyjet tady ten vodopád, ale asi ne, co? Ok. Vyjedu to bez boostu? Nice, bez boostu. No. No, bez boostu asi úplně ne. Ok, vypadá, že bez boostu ne. Jsem tady staklej. Dobrý. Bez boostu ne, ale s boostem to vyjedu na pohodu. Tak to je nice. Wow, co jsem to udělal s kamerou. Tak, skočíme tady na ten gejzír. A půjdeme někoho najít, hej, protože jenom 25 lidí a já mám jenom 2 kily. Tak tady ve světlině už někoho vidím. Čau kámo. Hej, neutíkej mi. Já jsem to věděl, že bude na mě čekat. What? Jak jsem ho nezabil? Přišlo mě, že jsem toho tejpka hitl, nevím proč, jak byl na těch schodech. Asi se mi to zdálo. Jsou nějaký hábka. Se bojím, že tady na mě někde čeká za rohem. A tady je. Tady ho máme. Pojď sem. GG, bro. Tak ten je docela slušně hitoval, nebudu lhát. Teď budu se podívat, jestli tady nejsou nějaký díly. Bum. Tak. Kde pak někoho máme? V tom korálovém světě snad už nikdo nebude. Že jsem tam padal. Zóna je tady někde na Pleasant Park. Ok, tamhle je gang. Možná tady je slurp truck, jestli to nemám bublí teda, ale asi mám. Ok, vypadá, že tady je, nice. Aha, to není gang, tohle je tapek. Ok, ok, v pohodě šot si myslím. A, nemusíme. Tady máme hned dalšího, tak rešpedneme. Tak no tak, tref se, pojď. Skoro. Wow, klidu šéfe. Tak skočíme mu do boxu, skočíme. Tak neskočíme. Nazdár. Chudák tejpek. Každopádně nechápu, proč nemůžu nikoho najít. Vrysky, že by někdo... A, tady je tejpek.
Wow, takhle kempy. Kamaráde, kamaráde. Škoda, jsem mohl hitnout. Aha. Takže takhle. Takže takhle. Takže pán si tady u sebe nosí granátomet. Ale. GG, šéfe. Tak, dej mi tuhle věc, s tím se budou nacházet lidi o dost jednodušeji. Paráda. Tak, myslím si, že tuhle hru máme vyhranou. S tímhle lootem a s tímhle matrem. Co si budem, tak. Yes, vypadá, že tam je tapek, tak přeběhem si huntingu. A skáčem na něj. Let's go. Bum. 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 A minul jsem ho, nevadí. OK. Musím uznat, že můj aim je fakt špičkovej dneska. Tak, měl sice grappler, ale ten asi brát nebudem. No i když můžem si ho vzít místo skaru. Proč ne? Aspoň nebudem wasteovat rakety a můžeme zkusit nějaký trickshot na posledního. Dobrý deal. Ale vypadá, že by mal být dobrý. Což se mi nelíbí, protože nemám AR-ko. No když boxuje v publiku, kamaráde. Škoda, to mě nevyšlo. OK. Můžete mě říct, co se dneska se mnou děje, jak jsem ho zase netrefil? No přímo na něj. Oho, to bylo za 198, jestli se nemýlím. Kamaráde. S tebou to moc nevidím, nadějně. GG, tak to, že by to nebylo za 198. Možná se vyhýloval. Tak, a už máme jenom posledního proti sobě. OK. Už asi vidí, předpokládám, nevidí. OK. Myslím, že jsme se ho nahitovali až dost. Tak, zkusíme něco. I když tohle je teda fakt chudák. Tak. To nefunguje prej, tak takhle. Co to je za skin? Máš zajímavý skin, kámo. Já nechci hitovat, já se bojím, že low. GG, aspoň něco. Aspoň něco, nebylo to nejlepší, ale aspoň ten noscope tam padl. Tak. Každopádně to by bylo všechno, to by byla teda nová lokace, Coral Castle. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když hodíte palec nahoru, popřípadě zanecháte odběr se zvonečkem, napište nějaký komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Přeji vám hezký zbytek dne a zatím čau.